Takže vítejte tady, já jsem Pauli a tohle je pátý díl našeho gameplay z hry Game Dev Tycoon. Takže jsme teď zpátky a pravděpodobně můžete slyšet na pozadí, určitě můžete slyšet na pozadí hudbu. A je to nějaký jazz, co jsem někde Bůh ví, kde našel. Nevím přesně, kde jsem to našel, je to free hudba. Budete mít 100% odkaz v popisku videa. Royalty Free Music. Tak se to jmenuje, každopádně, pokud vás to zajímá, odkaz v popisku videa, je to nějaký jazz, co jsem tam našel, je to taková klidná hudba, nikoho by to nemělo asi otravovat a maximálně to může být příjemný podtext, když nebudu mít zrovna co říkat, tak se můžeme opřívat tuto hudbu, ale každopádně my jsme tady proto, aby jsme hráli tuhletu hru Game Dev Tycoon a konečně se nám podařilo vyzkoumat nějaký normální žánr, tudíž dáme sportovní simulátor, dáme to, no mohli bychom to dát na Play System, ano, dáme to na PlayStation, Pavlího ždu týmíček číslo 4, a bude to prostě FIFA, jaký máme rok, 10, FIFA, nebudeme tam dávat číslo, 3D grafika V2. Tak uvidíme ten žánr, jak by to mohlo být pěkné, engine, hratelnost, abych to nějak hratelnost, engine dáme také nějak na stejno. Já se jenom podívám, jestli nějak zbytečně neřve ta hudba, možná úplně nepatrně, tudíž já ji takhle stlumím. Ano, to už asi trošku moc, takhle. Takže dialogy, who cares, umělá inteligence, takhle. Já si tady ještě možná nevím, se trošku zvednu tu takhle, dejme tomu. Aby mě ta hudba úplně nepřeřvávala. Tak jsme na tom tady design světa, zvuky, grafika. Asi no, abych to možná i takhle nechal dokonce, možná trošičku lepší grafika. Takhle to uděláme. To je docela zajímavé, dokonce máme marketing vyzkoumaný, máme. Tak to pošleme magazíny a demo verze ještě. Aby byl trošičku větší zájem o tu hru. Tak, slušná technologie, design, taky docela dobrý, určitě se s tím nestratíme, nebude to špatná hra. O, dokonce nové rekordy, já už jsem úplně zapomněl, jak jsme tady na tom. Tak vidíme, dáme vydat hru. Ak se ukáž FIFO. Doufám, že uděláme lepší než ve skutečnosti. No, to je výborný, 10. 9, se nestydíš, tyjo. 10, nádhera. A 10. Tada. Problém vyřešen. Vygenerovat zprávu o hře. To by vyhrát školení nějaký. Co seš? Ty seš na technologii. Tak si vem tady kout. A ty si dej školení. Ty seš zase na grafiku. Tak si dej tohle, to školení. Tak a nejste úplně blbý, jak si trošku vzdělávejte, hoši. No jo, to se pěkně prodává. Výborné, grafika je zřejmě důležitá pro tento typ her. Dobrý, všechno dobrý. Kolik se na to? 80. Postapokalypsa. Ne, dobrý. Teď chvilku počkáme. A se jenom podívám, jo, dobrý. Přeskakuje, nebo dohrává jedna hudba a vůbec nevím, proč to udělat, co udělalo. Dobrý. Ano, takže to by bylo. Mě nebo. Dobrý. Takže pokračujeme. Akorát jsem si musel přehodit hudbu na další kousíček, aby se nám něco furt hrálo, protože nějak se to nechtělo posouvat automaticky. Což je asi blbě, tudíž já si tady ještě nastavím. Přednu mezi opakováním všech jedné a žádným opakováním. Náhodně. Takže. My jsme teda připraveni na dělání další hry. Já bych udělal nějaké pokračování zase. Co tady máme? Diablo. Diablo 5,85, tak to musíme vylepšit tu hru. Diablo 2. Bude to střední hra, bude to spíš pro dospělý. To je fantasy RPG. Na počítače samozřejmě, na žlutým míčku číslo 4.
A tuhle tu 3D grafičku tam hodíme. Takže, jak jsme na tom? Engine. RPGčko. A hratelnost. Takhle nějak to uděláme. Takže co udělám já? Já mám docela nejlepší design. Tudíž tady udělám to nejmenší. Tudíž je hratelnost a tudíž úkoly. Nějak takhle si to rozdělíme. Jo, test. Test nikoho nezajímá. My děláme na počítače. Další milion za fifu, to se hodí. Zaslechli jsme, že pracuje na nové hře. Ano. Samozřejmě, ta hra bude úžasná. Výborně, teď už hudba hraje automaticky. Já bych zase dal nějaký magazíny a demo verze bych rozdal. RPGčko, tam by mohly být nějaký dialogy asi. Měla inteligence vsak. My neděláme moc RPGčka. RPGčko, dialogy určitě, design úrovní taky slušné, umělec inteligence asi takhle. Když já udělám tohle, ty udělej tohle a ty udělej tohle. Obráceně, ty udělej tohle a ty udělej tohle. Ano. Tak pokračujeme, jak pak se nám daří. To nevypadá tak nějak extra, jako FIFA předtím. Na tom bývá mnohem líp. Takže grafika evidentně dobrá, design světa bych dal taky dobrý. Tak to vlastně nějak rozdělíme, teď už na to štvu, to je tahle ta hra. No nevím. Hodně moc chyb tam máme. Ale je to asi vyrovnaný, to se musí nechat docela ty bodíky. Teď prosím opravit teda chyby, protože to je strašný tolik chyb. A co teď? Ještě chvilku počkáme, ještě něco vyrobte, hoši, prosím. Ne, nevadí. 87 hype. Nový rekord grafice, docela pěkný. Vydáme hru. Dosáhnete spoustu páté úrovně, výborně. A další výuka. Jasný, já ti rozumím. Nové výzkumy. 3D grafika V3, zatím nemůžu, já bych se školení, tam bylo, že se můžu dát. Jo, to je jenom zrychlení. Who cares? Nepotřebuji se zrychlovat. Tak pojď Diablo. Super. Takže asi jako předtím. No, mohlo to být lepší, já s ní chápu. Aspoň vygenerujeme zprávu o hře. A vy byste zatím mohli najít zakázku. A tohle to stihnete, hoši, určitě. Kapky v moři. Proč dáme kapky v moři? Dáme půl mega na stánek, ok, snad to šéfe někdo... Doprčit. Čím 21 tisíc jsme přišli? To tu ještě jde. No. Hra nedosáhla očekávání. A... Už jsem sledky. Teď pokud se slyší tu hudbu, tak to vypadalo jako ze Simpsonu. Takže uděláme si lepší 3D grafiku. Uděláme... Ne, ještě nevím dělat nový engine, ještě ne. Internetové stránky ne, vyčistit databázy. Ale jo, tenhle ten program byste mohli hoši vy dva stihnout udělat. No, to vám věřím. Ježiš, ona je výstava teď. Zamrzí. No nevadí. Se pám, jak já to se to hudba, to chci mít pod kontrolou. Jo, to jim bude dobrý. Ok, tak nějaký lidi přišli. Zrenovovat samozřejmě zainvestujeme. A výborně. No to je hezké. Já myslím, že takhle se mi to líbí mnohem víc. 3D grafika. Momentuj zase. Moment, tak co uděláme teď? Ještě jedno pokračování na něco. Civilizace 2, to je úspěšná hra, uděláme civilizace. Tion. 3, ale je to střední hra. Na počítače. 4. A zatím ještě teda ve 2D grafice, ve 3D grafice V2.
Takže příběh SAG, hratelnost, engine. A jo, nechme to takové rozmístění, jak to máte. Nějak se s tím zatím ztrát. Jsem to řekl, já jsem se řekl štvát, pardon. Štvát se s tím nebudu. Takže to necháme, jak to bylo. Jo, a samozřejmě nějaký marketing do toho narveme. Dialogy, who cares, strategie, měla být asi nějak takhle. Ale no tak, ještě nechceš na dovolenou. To víš, že ještě nechceš na dovolenou. Tak hodíme se trošičku hubu vejš. Grafika míň, design světa a zvuky. Takhle to nějak uděláme. No tak Diablo nebylo zrovna úplně úspěšné, ale to se podle mě vsákne docela. No tak ty už běž na dovolenou, kámo. Možná se ještě vrátíš na mírně dolepšování hry. Já zase jako nevím. Hodně technologie, design jako trošičku chybí, ale jako je to málo. Když je pravda, že jsme ještě neudělali náš novej engine, no a na tom už se bude pracovat hodně brzo. Dokončit. Já myslím, že už chvilku dám engine, já se tam ještě rychle podíváme, jsme na tom časem, ještě dáme chvilečku. Šup. Jasný úrovně who cares. Jasný, chceš víc peněz, přehrávání videa. Tak důležitá věc, vývoj postav. Já si dám spíš vyspělejší umělou inteligenci, to bude totiž důležitější podle mě. Tak pojď vysoko. Ne, do prčic. Každopádně tohle se mi ale ani trošku nelíbí. Něco tomu chybí, nepovídej. Generovat zprávu o hře. Tak tohle to bylo spíš podprůměrné pokračování, bych řekl. Pardon. Takže, ale jak bych teď vytvořil ten nový engine? Vyspělejší umělá inteligence. A jdeme teda asi tvořit engine. Pokud se na to vzpomenu, tak to zrychlím. Výsledky jsou, no, super vědět, jo. Takže vytvořit vlastní engine. Žlutý míček. Dáme web, ne, dáme číslo 5. Takže co potřebuju? Takhle to uděláme, prosté předělovky, vyspělejší umělá inteligence, střídání dne a noci. 470 tisíc za to chcete, jo. OK, tak tohle asi zrychovat nebudu, to bude hodně rychlý. To se vsákne tohleto. Pokud se tam nebudete všichni drbat na hlavě, vyjde okamžik, že ne? No, vidíte. Jenom bych určitě ještě chtěl poprosit, abyste se 100% vyjádřili k hudbě, která hraje. Jestli se vám líbí, jestli to také v pořádku, jestli vám to nějak extra nevadí. A bych rád, kdyby vám to nevadilo. Dělali byste mi radost. Postapokalypsa. OK, takže závody. Výborně. Uděláme závody. Děláme Need for Speed nebo něco takového. Need for Prd uděláme. Takže postapokalypsa, who cares? To by šlo dát Daisy, ale to je pravda zase. Uděláme malou hru. Need for Speed. Uděláme k tomu nějaký vtip, něco nějaký zajímavý přívlastek. Nebo takového, Need for Speed. Burger. Závody. A jaký to jsou závody? Casual dáme. Casual závody. Ne, casual ne. Jo, casual. Void žánr casual. A mnohem lepší grafika bude V3. No to bude. V grafikách to zblázníte všichni. Prostý příběh. Nepotřebuju žádný příběh. Hratelnost, hlavně bych řekl, že je důležitá, když se bavíme o casual hrách. Pro ty, kdo mi nevěděli, co je casual hra, tak to je taková hra, která je v podstatě pro běžné hráče. Tudíž pro normální lidi, asi tak by se dalo říct. Casual, dialogy, who cares? Já bych to asi takhle nechal. Protože samozřejmě je důležitá, jak umělá inteligence, tak nějaký ten design.
to určitě všichni hráči vědí, to je důležité. Střídání dne a noci. Design světa, grafika. Zvuk dáme trošičku níž, design světa. Tak to asi necháme nějak. Plus minus na stejno všechno. Tak výborně, výborně. Ježišmarja. Pane bože, vytvořit opravný balík pro hru, kterou nikdo nemá rád, to je super. Ale víte, jak hned máme nový engine, tak je to úžasné, jak všechno máme vyšší. O, herní výstava. Dáme půl mega, protože věřím, že Need for Speed Burger bude úžasná hra. Pojďte, dokončíme to. Já se podíváme, jsme na tom s časem, ještě máme 5 minutek. Doublerový rekord. Grafika, něco se nám vylepšilo, hezky všechno. Soundtrack, to je důležité, podle mě vytvořit už asi nejdříve. Need for Speed Burger, come on man, come on. 8, po 9, ne 8, škoda. 8, 7, to bude málo, 7, dobrý. Zase tak málo to nebylo. Generovat zprávu o hře. Počkejte, co já bych teď ještě rád udělal. Přemýšlím, co jsem chtěl udělat teď. Jo, chtěl jsem stímout ještě jednoho člověka. Dám na to tak 260 000. Ano, výborně. Need for Speed Burger vydělává. Což je v pořádku. Strašná. Super. Já jsem zaslepněl, jak jsme tom s časem. Stihneme ještě jednu hru. Výborně, jasný. Who cares, kolik nám přišlo lidí, mě to je úplně jedno. Takže já jsem chtěl přijmout ještě jednoho člověka. Přijmu nějakou lamu, asi tuhle tu zatím. Mějte v týmu muže i ženu. Aha, ta žena. V konce, dobrý, v pohodě. Školení, uvítací kurz dostaneš. Ty dostaneš taky nějaký školení. Praxe. Ty dostaneš tohle. Ty dostaneš to druhý. A já si vezmu tohleto. Takže hezky všichni si dáme nějaké školení a co trošičku zlepšíme. Jasný, hookers. A trošičku zapracujeme do týmu tu ženskou. A pak vytvoříme nějakou úžasnou hru. Jo, ty nemáš teď co dělat. Školení. Dej si něco na technologii. Máš totiž strašně slabou technologii, tak si ji trošičku vylepši. Aspoň na tu stovečku. No, jak už tak koukám, už to je docela všude slušný, už si docela sedíme. Ne, fakt stíhneme ještě tu jednu hru vytvořit za 2 minutky. Mohli bychom. Když dáme ještě najít zakázku jen tak rychle. No, dejte internetové stránky. Tak my tři už jsme v pohodě a ta ženská nám bude také patrně pomáhat. A máme málo peněz. Oh, multižánr. To bych možná rád vyzkoumal. Ale už nemůžu asi. Multižánr. To určitě budu potřebovat. Takže všichni jsme připraveni, jenom jsem kolik bude stát multižánr. 80, no to snad ne. Takže dáme novou hru. To je postapokalypsa. Dáme, bude to Daisy, bude to střední hra, bude to dospělý, bude to akční na počítače. Tohle bude hustá hra, ne jako normální Daisy, které všichni nadávají, tohle bude hustý. Příběh asi nikdo nechce, engine důležitý, hratelnost asi míň, design. Ne, já to jenom takhle, já se dám sem a ty půjdeš sem a ženskou zatím necháme ještě nic nedělat. Marketing, obětuji ještě dalších 150 000 na to, abych získal větší hype. Ano, no tohle bude hype game jako prase, budete koukat, jo. Pokud ta dřív neskrachujeme. Ježíš, on už zase někdo chce odejít, u mě inteligence míň, ale určitě taky. Tak já udělám tohle, ty udělej tohle a ty udělej dialogy třeba. Já ti dám, že chceš odejít.